Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a tohle video se takhle. Tahle hra se jmenuje Lone Wolf a doufám, že se vám to bude líbit. To je to taková střílečka, takže nevím, jako stejně třeba jako nemají moc rádi ty střílečky, tak nevím, jestli se jim to bude líbit. Každopádně my si ukážeme charakter chapter teda 1 a pak úplně dál. Hra je tohle dobrá. Já to nebudu posouvat tady. Nějak urychlím. Aha. Tak. Máme zabít legálního asistenta. Tady si takhle můžete přiblížit. Já už mám lepší zbraň. Nechce se mi to přibližovat. A můžete zabít oba dva. Ne, tak ne, nemůžete. Asi si toho moc neukážem. To je jedno. Dělal bych to takhle. Já vám toho teď moc nemůžu ukázat, že mám málo těch nábojů, takže málo času, takže se posunu tam, kde jsem dneska skončil. Nebo včera takhle. Tady. Prevent the suicide. Tady to jsem ještě neudělal, nejde mi to, nevím, co jsem dělal. Jestli ho mám zabít, nebo ne. Protože když já ho zabiju, tak to je mission failed. Vlastně tady máte na zbraň. V začátku máte tady to. Ale já chci, jak se jmenuje. Pak můžete hunting rifle. Já mám už tohle, to je tactical. Scout. Tady tu si můžete pak pořídit, já mám tady tu za 3720. Ale mohl jsem si pořídit i lepší. Jo, máte tady i prémiové účty, takže se pak nějak otevírá. Pak tu máte skoupy. Můžete mít tady ty, nebo tady ty. Já si koupím teď tady ten. Ale dáme si tuhle zbraň. A teď bych šel to zkusit ještě. Já se budu muset pak podívat na to video, co tady mám dělat. Já mám asi zabránit sebevraždě, tak to uděláme jednoduše. Ach, on se bude chtít střelit. Já mám udělat co? Ne! Já tady nikoho nevidím. Tady si to můžete přiblížit, tady se náboje. Tak mi řekněte, co mám tady dělat.
Je toho tady víc, máte tady range. Můžete střílet jakoby trénink, co máte dělat vlastně. To by bylo takhle. Grafika je dobrá, máte to jakoby takhle hry. Takže já si zkusím tohle teď. Můžete tady nabídky také cenu. Nebo kolik dáte. A já musím dát skoro 600. Jo, předtím ho máme chránit. Já mám tu mušku teda na... Mám hroznou mušku, ty vado. Přebiju se radši. Dám hlavičku. Aha. Vidím. A do hajzlu. No do prdele. Takže tyhle vydrží už víc. Já si radši přebiju. Tak kde jste?
Má hodně velký zpětný ráz. No tady budu se přidat. Za chvíli budu mít 600 skóre. No dohezlu. To vypadá, že jsou tady ty rychle. Jo. Dělej. Tak nevadí. Ale utrácíte za to peníze, takže to je taky, bych řekl, že může být lepší. Ne! Já jsem chtěl něco jiného, já jsem chtěl... Tohle. Aha. Tak ne. Máme ještě dvě, tak ukážu vám, co se mi nejvíc líbilo. No takhle, co mi nejvíc nešlo. Tohle je dobrý. Bych mohl zkusit dát všechny headshoty. Do hajzlu. Tak vlastně musím dělat jinak. A toho třetího. Jo, dal jsem to na headshot. Takže to dostanete taky bonusový ty peníze. Dostali jsme 50 korun. Tohle už jsem udělal. Než u čeho nemůžu. Jo, to myslím s pistolkou bych mohl ukázat. Jo, to je tady ta. Nesmím zabít. Já vím, tohle. Ale ono to je stejně tak pistol hlasitá, takže... Tady máte takhle jednoho. No, takže teď se posuneme dál, tam to bude končit, ale tam už musím snažit se dávat ty headshoty. A jakmile se vám naplní to nahoře vpravo,
úplně plný to budete mít, bude to kousek od toho, oni párkrát střelej a oni vás trefí, že jo, takže je po vás. Možná bych mohl snížit kapacitu. A teď ho musím střelit do nohy. Mám to hotový. Vlastně můžete tady máte možnost dvakrát si to doplnit, takže se to doplní za 10 hodin. Můžete kouknout na video, který dá 400 těch korun a můžete si kupovat zbraně. Ale můžete si koupit jakoby tady ty náplně, no, nábojnice, který vlastně stojí 1000 a to mi přijde jako zbytečně moc, že když to chcete dobrát jako celý za jeden den, tak se to moc nepodaří. Je to asi tak 4 chaptery, takže vlastně mám za chvíli dohraný, já už jsem v 3. A to by asi bylo pro dnešek všechno, jestli vám tady ukážu. Takže čau.